Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Včera jsem natočil takový kontroverzní video, tak si trošku lížu rány z toho a mám tady takovou milou návštěvu. Ahoj, milí diváci! Je to Pepa Jebavý, už jsem na něj dělal taký promo na jeho kanál, takže je to nadšený cyklista, tak se rozhodl, že si přijede tady do Dox to tady oblídnout a mermu moc si chtěl natočit nějaký video se mnou. Tak to asi podnikneme, jen si někde tady sedneme a něčem pokecáme. Tak jdem na to. To je pravda, no. A to zvuk testuješ někdy, já většinou, já to hlavně teda teďka s kolem jsem to dost vždycky testoval, protože to se mě stalo vůbec jedna nahrávka úplně nepoužitelná, že? Tam. No na kole, to jsem točil nedávno, jsem přímo projížděl a točil jsem na kole a zkoušel jsem u toho něco mluvit a to se nedá, i mě tam psal vlastně jenom os. Jede můj fanoušek, že to zkoušel taky točit na kole a že ten zvuk je blbej, no. To bys musel mít vyloženě, nevím, nějakou ten kryt proti větru. To jsem třeba zkoušel si k tomu telefonu pořídit jakoby klopový mikrofon, ale teda volil jsem nějaký levnější, tam stál asi 1000 a jako fungoval stylem, že jako fungoval, něco nahrával. Ale vlastně ta kvalita byla víceméně stejná nebo horší než přímo z toho telefonu. A na tom zvuku to, na tom jako větru to taky vůbec nepomáhalo. No. A pak jsem měl ten přídavnej, který je dělaný na iPhone a má tam právě takovou velkou tu kouli, že jo, proti větrovou. To kočka se tomu říká, jak se říká. A tak to je prostě mikrofon. No jasně. To, že tomu říkají na iPhone, to... No jo, ale jde o to, že já když to tady bych zapíchnul, tak mám tu kameru tady rovnou. Vlastně u toho ty díry na ten mikrofon, takže když by tam u toho byla ta koule, tak mi to brání ve výhledu. A to mi to přesně dělalo. A ten iPhone to má obráceně, ten má vlastně ten vstup jakoby na audio, kam pícháš ten mikrofon, má ze spoda, takže s tím můžeš krásně točit. Takže to nefungovalo. Já teďka zkouším normální sluchátka drátový, jako na handsfree. Jako na handsfree. To vypadá, že to je fakt dobrý. No, Monča s tím třeba točí. To nevím, to je tak, Pavel o ní vždycky mluví. No, a to je taková zásobárna vědeckých studií a tak. Vždycky moje žena se mě ptala, co to je za ženskou, že mi tam komentuje. A to jsem slyším, že ona točí taky, že má vždycky ten mikrofon. Já jsem jo, říkal, takhle. No, že má fuchu a má to jako pojištění, tak jsem si říkal, jakoby, proč to má, jestli je tak jako závislá na iPhone, že to musí mít trochu. Něco jak zprostřeno byl ten týpek. Ale pak jsem pochopil, že asi točí jakoby tím, no. Tak jsem to chtěl taky zkusit. No, asi jsem to pak neřešil, jen jsem použil sluchátko, co jsem měl, tak jsem použil jenom na sluchátko a tak, no. To je stejně nejlepší, by bylo mít normální prostě, že jo, zrcadlovku s nějakým mikrofonem a takhle. A nebo já spíš, když bych do toho chtěl investovat, tak bych šel cestou toho klopového mikrofonu, nějaký kvalitní. Že to je jako nějaký fakt úplně pořádný, že jo, nějaký studiový a tak, tak ty stojí prostě 10 000 nebo víc, no. Ale myslím si, že nějaký jakoby průměrný, že by mohlo jako fungovat dobře, no. Ale musí zase fungovat s telefonem, to mám Xiaomi telefon a tam se mě vůbec nechytl ten standardní mikrofon, to bych musel asi nějaký... Nechytnul, jakože nefungoval vůbec. No vůbec, on neměl k sobě nějaký ovladač, asi nemyslím, co takový vůbec na mobilech je. To k mikrofonu není, to je analogový. Věc, tam akorát ten konektor musí být správně zapojený, no, a to mají standardní, podle mě, no, jde všechny, ne jako to měli dřív různý telefony, různý konektory a ještě různě zapojený. Tak tam to právě fungovalo jako samo od sebe a zachovalo se to jako sluchátka s mikrofonem, ale bylo zajímavý u toho mikrofonu, že vlastně u toho musel mít vypnutou Wi-Fi. Já nevím, jak on si předával jakoby ten signál, prostě když měl zapnout Wi-Fi, tak ti tam skákalo rušení jako od mobilního signálu. Jo, no tak tam bylo, tento, se to rušilo, no. To je jako, když dáš telefon k televizi, tak taky to tam pak zvučí, tak prostě. A nebo počítače, základní deska, když zvukovka tam je dobrý čip, dneska ty čipy jsou prostě lepší, než kde jaká stará, jsou blaster, že jo. Ale když tam mají blbě napájecí obvody a tak, tak to taky prostě třeba šumí a tak. A takže když je ten interní mikrofon, tak ten je o to odstíněný nějak, ten telefon. No, viditelně asi ano. Třeba ten mikrofon, co já mám na tom Samsungu, ten je úplně super. Já teďka, když jsem natáčel poslední video na počítači a mám tam nějaký mikrofon ve webkameře, já jsem tam teďka jenom strčil, předtím jsem tam měl taky nějaký teda Ausus mikrofon, tak to prostě šumí, chrčí. Takže já to prostě natočím, že si zvuk natočím na mobil a pak to připíchnu k tomu videu.
takhle jsem to dělal taky, no, když natáčím. No tak já jsem natáčel, když jsem dělal něco na počítači, tak si natáčím obrazovku, jako softwarově, a telefon si dám místo vlastně webkamery, no. Takže natáčím zvuk i obraz na tu kameru. Takže teď zase, když jsem to dělal... Pak to spojíš do jednoho obrazu vlastně. No, protože mám, že už mám nějaký soft. A to bylo blbý, když jsem to... No, teď jsem nedávno točil nějaký let's play jeden, tak točím vlastně od čeho něco. Tak tam je prostě slyšet učení notebooku a i přes tu jako audio korekci nějakou, tak to vyjde takový pískání a to je dost blbý, no. Takže to stejně chci řešit nějakým jiným způsobem. Teď jsem si pořídil nový sluchátka s mikrofonem, jako normálně herní, ale ne moc drahý. Tak nebo na jiném počítači. Nebo to natáčet ještě nějak jako jinak. No. Nebo nemít takový krejhučí. No. Jako už to je prostě notebook. Hmm. Takže ten, když si tam něco rozjedu, tak když třeba renderu video, tak to učí o 106. Takže ty máš notebook. No. Učil. Máme, co, doma máme vlastně 3 notebooky. Teď občas to je fakt vtipný, jo? Že jsem přijel z práce, že nasadila počítače, protože jsem seděl u druhýho a já jsem třeba něco dělat, tak jsem si dal ještě na stůl počítač. Takže vlastně, kdyby někdo přišel do naší domácnosti, protože ještě ten nejmladší ten spal, tak vlastně vidí ženu u jednoho počítače, prcká u druhýho, já u třetího a tak. Chová je doma dneska. No. Takže v tomhle prostředí jako by vychovávat dítě jinak než počítačem, když stejně jsme oba takovýhle. Tak to prostě nejde, no. Počítač je dneska nutnej, že jo. Dřív byl někdo negramotný, mač neuměl číst. Dneska, když někdo nemá internet, tak je taky pak znevýhodněný. A když nezná ty technologie, tak je vlastně negramotný. No jenže otázka je, jakoby od kolika let to těm dětem jako nabízet, jo. No spíš otázka je potřeba, aby teda se dostali i k jiným věcem. No já to je jako ve všem, že jsou zase sportovci, který zase... nebo obecně lidi, kteří třeba vůbec jsou technicky negramotní, že jo, některý zase to, prostě vyváženost. No, úplně negramotný. A, no ne, já jsem to, že jo, takže já, když jsem zjistil, že to stejně toho prcka neodkloníme, a taky mě bavilo sledovat, jak prostě malý dítě, který ještě jenom ani chodí, tak jak se strašně rychle naučil to tykon displeje. Jo, jakoby, jak trochu řeším nějakou tu ergonomii a tyhle věci i u toho softwaru. Říkají jako, všichni, že ty děti s tím nemají problém, když to dobře udělá. Jo, a to žena ta se furt toho bála, to už má teda taky dotykový telefon. A, že prostě jako, to je takový pro ní jako těžký a tak. A já říkám, to je pro každého je to těžký, ale musí se to prostě naučit, jo. Ale ty starší lidi už jsou takový, že se nechtějí učit asi nic nového. Překonat ten odpor, no. A, jako v té technologii, no. Takže někdo to takhle má, někdo ne, že jo. Můj děda ten prostě v 60. Hrál mariáč na počítači, když nemohl chodit do hospody, tak chodil kam na počítač, pak měl svůj. A ten byl, to už jsem nikdy možná nepravil, a ten byl jakoby hustý, protože on měl vždy, to byly normálně Windowsy a na ploše měl prostě ikonku Flag Exe, že jo. A on to pouštěl tak, že neuměl dát dvojklik na myši, tak tam myši kliknul jednou a pak dal Enter a mohl pařit, že jo. No a jednou přišel a ta ikona tam nebyla, že jo, na ploše, nevím, jak zmizela. Tak on jen díky tomu, že kolikrát seděl, když my jsme byli na počítači, on tam seděl a čekal, až mu pustíme počítači vlastně, tak viděl, že něco tam v Total Commandu, něco někde, prostě tam se hybeš, tak on to prostě nějak asi z toho pochopil. A prostě přišli jsme domů, on tam seděl, pařil mariáč a říkal, to nebyla ikona na ploše. A říkám, ty jo, jak jsi to pustil, no, trvalo mi to asi půl hodiny, ale nějak jsem, jo, že prostě se toho nebál, že si neřekl. Tak hlavně chce, tak... Tak to, tak jsem do toho šel, no, takže to bylo takový lekutí, no, vždycky. A takhle to je i zase s těma dětma, no, takže ono se jen říká, že bys, to mě baví pak číst, když vím, jak to má náš prcek, jak je s tím mobilem, jako dost často i počítačem a víceméně jak chce on, dá se říct, jo. A jak se pak o tom někde píše, že prostě ty děti by měly až někdy od 6 počítači a maximálně hodinu denně a ve vymezený čas, aby to mělo podle nějakého řádu, jo, skoro až za odměnu, jako že by to měli mít a tak. A pak vidím toho dalšího prcka, který prostě má buď jeden telefon, druhý nebo počítači a tak, teď se naučil už s myší, takže si pustí prostě na YouTube vlastně cokoliv. Jo, ještě zatím furt naštěstí ten YouTube, který ti jakoby tlačí ty věci podle toho, co, na co se koukáš, tak ti tlačí, doporučuje ty tvoje, že jo. Takže a já se nedívám taky úplně na nějaký závadný videa, jo, že bych se koukal na něco, jo, co bych se mohl koukat teďka na YouTube, už na nic, to už je zakázaný, jo, ale že nevím, na cokoliv, takže mu to tam cpe furt další dětský videa, takže nepotřebuju nějaký rodičovský filtr a tak, jo, že co by tam mohl najít nějaký zpravodajství, někde nějaký Válek nebo něco, nebo no, občas se dívám na nějaký veganský videa, jako aktivistický, jako nějaký Jatka a tyhle věci, tak možná nemusel být úplně pro něj, ale zatím spíš já, když hledám nějaký video, nebo si říkám, co mi ten YouTube jako
když vidím tu hlavní obrazovku, tak tam vidím samý dětský videa, že protože on má mnohem větší kadenci, jako jak ty videa prostě si lidí jsou kratší a tak. No. No a já jsem právě zjistil, že nebo furt jsem si říkal, jestli to je špatně dobře, ale nakonec jsme se s tím smířili, prostě takhle to máme. A spíš jen řeším, aby třeba u toho seděl rovně, aby si nekazal záda nebo něco takového. Jo, nebo aby prostě se hejbal i jinak a zase mu zajistit ten pohyb jiný. Jo, proto to bylo blbý v té zimě, kdy se fakt moc nic venku dělat nedá. Ale teďka prostě, když je takhle hezky, tak on prostě venku ho to baví, že jo. Baví to si jinýma dětma řádit a tak, takže jakoby to je dobrý. A já to právě beru tak, že ten počítač a mobil je prostě nějaký lákadlo pro to dítě, který je hodně jako hodně výrazný, jako hodně uspokojující zase, něco jako sladkosti nebo tak. A jestli, když to chceš přebít, tak mu musíš nabídnout jako něco stejně dobrýho, dá se říct. Jo. Takže jeho třeba baví si hrát se mnou, jak tam moc nejsem, takže když chce, tak si jdu hrát s ním, třeba, že nechce se u toho počítače, nebo ho baví, že ho s autom asi hrát, nebo s legem stavět, tak to si taky měl období, teď zase má období, když zase u toho sedí víc, ale měl vyloženě období, když seděl chvilku u toho počítače a prostě ho to přestalo bavit a šel dělat něco jiného, protože jak toho počítače má tolik, a kdykoliv, tak se toho mrzí. No, prostě se toho přesytil, protože ono to je dost jako nuda. Vlastně ty videa dětský jsou furt dokola. Teď měl nějaký hry na mobilu, který už jako všechny zná. Protože oni jsou taky všichni na jedno brdo. Takže vlastně pak zjistí, že to není zase taková jako zábava. A pak zase děti, který to mají omezený hodně třeba, nebo trochu, tak jakoby se toho nenabaže a pak jakoby to chtějí, furt chtějí, že jo. A pak to mají najednou a jsou z toho šoku. To je jako když mají zakázaný alkohol. Tak najednou ten alkohol mají dostupný a stanou se z nich alkoholici. Ale to je zase ten brutální zákaz dneska v dnešní době, to asi těm dětem tak jako tak nějak stejně dovolí. Že? A taky to zakazování, přikazování, v nich vlastně pěstuje takový ten standard, teda cukru a víče. No jasně, a jakoby podřizování se nějaký zase, že to výchovou, no, jakoby, že čeká na to, kdy tomu to dovolí, že jakoby nemá to svoji vůli. Samozřejmě to zase u těch dětí takový jako taky dvoustečný a někdo tohle nerad slyší. Jo, že necháš to dítě rozhodovat vlastně o tom, kdy, jako co bude dělat s tím svým časem vlastně, ale... Já třeba jsem modelářil a vždycky mě pak ty strejcové říkali, jak to je hezký a jak ten jejich syn nebo vnuk nemodeláří, ale přitom modelářím, protože mě v tom otec podpořil a koupil mě třeba vysívačku a když těm dětem koupí stavebnici, že jo, tak je to zaujme a pak to budou dělat a nebudou sedět u počítače. A když je to nezajímá, tak jim musí koupit něco jiného. Co je zajímavé? Já třeba jsem rád jezdil na kole, ale tomu sportu jsem se začal věnovat, takže jsem si pořídil pořádný kolo. Já mám se pořádný počítač. No jasně, no. A zase, no, s těma dětma to je podobný. A fakt existují v tom dětském světě spousta věcí, které jsou lepší, nebo stejně dobrý, nebo lepší než ten počítač. Ten počítač není zas taková jako droga. Jo, to, že se říká, že je dostupný. O tom to je. Jo, že se říká, že tam blikají ty světýlka, že to je jak prostě, že to je strašně, že to rychle vyvolá tu uspokojení. Tak, že proto jsou pak na tom lehko závislejší a tak, ale tohle mě přijde prostě jako i duchocovský kec, prostě strach z těch technologií, no, protože se to prostě jako neprojevilo. Jediné, co fakt řeším, jsou ty fyziologické nějaký následky, jo, že když by se koukal do toho moc blízka, nebo když sedí ohnutý u toho nějak, tak mu přisunu, že to, aby si sednul rovně k tomu, aby pak prostě i víc běhal, aby prostě srovnal zase ty záranice. A když máš sedavý zaměstnání počítače, jak se taky říká, že jo, abys vlastně chodil. My jako starý to děláme a u těch dětí jsme z toho vystrašený. Ale jo, tak tím zase můžeš v tom raným vývoji, můžeš nějakým takhle způsobem je můžeš jako nějak jakoby do budoucna už nějakou ovlivnit, poškodit, no. Ale zase, já nevím, no, dneska ty děti kolikrát se dějí u televize třeba, jo, nebo mají jiný zásekový aktivity, jsou pak starší. A ten počítač mě přijde super, jak je jako aktivní hodně. A je můžou tvořit. No, že je to tvořivý a hlavně ten dětský svět je hodně o tom, že furt je v těch hranicích těch rodičů, když nemají teda nějakou liberální výchovu, která je jako škodlivá. Ale ty rodiče ho nějakým způsobem mají nad ním nějaký dominantní postavení a nějak ho ovládají a to dítě prostě s tím bojuje jakoby dlouhodobě, že jo, až do nějaký puberty, kdy konečně už zjistí, že může úplně jako házet bobek na ty rodiče. Jo, takže prostě je takhle utlačovaný a buď si to vybíjí třeba pak na jiných dětech nebo na sourozenci, ale podle mě si to může vybít i v tom počítači, protože ten počítač ho vlastně na slovo poslouchá, že jo. A buď, ať už v té hře, nebo cokoliv děláš, tak on tam má jakoby úplně právo volby a může si tam vlastně dělat, co chce. Jo, a ten počítač je v tomhle tom aktivní. I ten blbý YouTube je o tom, že ty můžeš prostě si přetvaknout na jiný video, se ti nelíbí, dát skočit si na jakoukoliv. Líbí se ti ta scéna, tak si ji pouštíš furt dokola. A seš ty ten, kdo to jakoby určuje. Ta televize třeba proti tomu je šíleně pasivní, že jo. Nebo ta old school, dneska už máš taky televizi vlastně počítač, že jo. Archivy a můžeš tam jako hledat, co chceš. No.
Bo tak nějak to asi my televize ani nemáme. No. A to je nějaká vlastně služba, že jo? A mě hlavně baví teď, když hraje ty hry, když je třeba hraje hry, a i si je hledá sám, protože mu tam se furt, ty hry mají reklamy v sobě, tak on furt stahuje nějaký nový a tak. Ale strašně se zasekává na nějakých logických hrách, jo, takový jako něco jak Tetris, ale že máš jakoby šestiúhelníky a musíš z různých tvarů poskládat takovéhle sekvenci, nebo různý hry, že máš míčík a musíš mu postavit dráhu, aby se dostal na konec. Tak to taky hraje, teď nějaký Mahjong si tam stáhnu, jo, a že hraje takovýhle jakoby až logický hry a že ty ho baví jako docela dost, protože oni jsou jako nároční, anebo když hrál nějakou hru a nešlo mu to, že tam prostě se vyboural třeba na motorce a byl toho naštvaný, tak mu říkám, že to, že tohle jsou pak ty dobrý hry, které jakoby jsou výzva, ty když tady hraješ Rugden, držíš jenom tlačítko a vlastně to autíčko jede, pozbírá penízky, ty dostaneš dárek, to je takový fakt jako pro malý děti, i když to si dneska taky pustilo zrovna. Jo, ale pak když máš ruku, která je nějakou výzvou a je to taková chytrá výzva, že to není jako debilně těžký, jako jenom, že to blbě navrhnutý, ale že ta hra fakt je nějakým způsobem obtížná, tak to... Čili učí ho logickému myšlení. No, ale i tomu jakoby to nevzdávat a snažit se jakoby hrát pak dál, no a to logické myšlení, to jsem přeskočil. No, překonávat výzvy, no, a překážky. Když jsou rozumný, jakoby, ať to zkusí. To je... typický, to je někde na YouTube, TEDx, přednáška o hráčích. Mě hrozně poslední dobou zajímá ten nevyužitý potenciál a právě na tam přednáška byla na hráče a ty hráči prostě jsou zvyklí překonávat nepřekonatelný výzvy, nebo zdánlivě, že jo, a jsou schopní třeba kooperace a spousta věcí, ale ty realizují v těch hrách, poněvadž v reálném životě nemají příležitost. Je to tak, nebo cokoliv, naučit dělat spoustu věcí a i ty typy různých her, že jo, nějaký postřeh a nějaký taktický uvažování a tak, no. To je jakoby dobrý. A podle mě to funguje pak i u těch malých dětí. Minimálně na tom zjistíš, jakoby třeba i co ho baví, no. To je takový to zas ty trendy v tom školství, jakoby, aby ty děti jakoby se učili to, co fakt je baví, aby nebyly jakoby i třeba to domácí vzdělávání nebo tyhle ty věci, tak vlastně ty pak... Jsou spíš trendy, jakoby... Ty alternativní. No, dobře, no. Ale tak já v nich tak trochu jedu, no. Takže tvůj úkol je pak vlastně zjistit, co to dítě baví. No. A to je pak o tom, že mu asi dáváš různý podněty, nebo si na ně přijde sám a jsi pozorný a vidíš, jako co ho zaujme, tak mu třeba nabídneš víc a když ho to baví dál, tak jakoby to je něco, co by ho mohlo bavit, že jo. Ale spíš pak v tom asi je potřeba hledat nějaký jakoby obecnější vzorce. Já nevím, ještě jsem si to pořádně neskoušel, ještě je docela malý. Ale pak v těch hrách to taky vidíš, jako že ho baví třeba nějaký typ her, nebo že ho baví tyhle ty logické věci. A jsou to takový, že u něčeho chce třeba pomoct, nebo to nevydrží dlouho a u jiného typu hry zase jako vydrží díl. Jo, nebo tam má nějaký výukový kartičky a nějakou angličtinu a češtinu a tyhle věci. Tak to zase třeba tolik nedělá, no. Toho zase tolik nebaví. Záleží zase, jak ta hra je udělaná. No. A to je zase problém, jak jsme se bavili o té angličtině, že on mluví napůl anglicky. Protože i ty hry pro děti, prostě ty český, stojí jako za prd. Já jsem scháněl nějaký hry třeba s číslama. Kdyby si mohl nějak chytře jakoby, učit čísla, jako větší, menší a tak, skrz nějaký hry. A já jsem někdy scháněl nějaký zadarmo, kdybych rovnou scháněl nějaký placený, protože to bylo ještě v období, kdy jsem za to nechtěl platit. No. Tak bych možná něco našel. A našel jsem i český, ale to bylo takový jako... prostě nedotažený, jo, že tam říká ty čísla za sebou a říká strašně pomalu a to dítě prostě kliká mnohem rychleji, jo. A má to pomalou odezvu, takže on klikne na jedničku a on řekne jedna a on už kliká už i u trojky, protože to chce proklikat celý, jo. A to jsem zažil u těch českých aplikací, že nebyly vždycky tak jako dotažený, no. Ale pak jsem našel jinou, jakoby, která byla zase anglicky, kde to bylo skoro i bez mluvení, protože ze začátku jsem ani nepotřeboval nic mluvením, ale bylo tam takový, že se mu ukáže trojka a je tam jako vejtah a on musí říct, že jede do téhohle třetího patra a tak. Jo, a pak různě řadit ty čísla, nebo že má jakoby kostky a vláčky. Vláček, který má vagon dlouhý, dvě kostky a ty máš tady dvě kostky, tři kostky, čtyři kostky a ty máš poznat, že tam máš dát to co je široký, dvě kostky a tak, no. A to pařilo už, když mu bylo kolik roka půl. Takže to jak mám jedno starší video, no, že to ještě takový, co má ještě 50 let a tak. Že prostě uměl vlastně dřív hrát hry, než chodit, že? A než mluvit rozhodně, že to mluví až teďka trochu víc. Jo, to. A tak si na tom testuju. To bohužel to takhle, je takovýhle testovací jako subjekt, objekt. Jakoby, jaký to pak má do toho budoucna, protože teďka slyším spíš jen strach jakoby takových těch odborníků, že to je prostě špatně.
Takže já to beru, jakoby, myslím na to, hlavně u toho spíš fyzického vývoje. Ale že bych se bál, že si dělám na tom nějakou závislost nebo něco, tak toho se vůbec vlastně nebojím. Už kvůli tomu, že ty fyzické aktivity jinýho baví taky, jo, na trampolíně dokáže strávit prostě dobu na kole, že ho jezdí a s jinýma dětma chce prostě blbnout a tak. Jo, že tam na ten dětský život má vliv tolik jiných věcí, že ten počítač je fakt dost marginální. To. A když pak je domácnost, kde ten počítač není tak dominantní, jako třeba u nás, tak si myslím, že ty děti v tom vyrostou úplně normálně a nemusíš je vůbec nějak omezovat, že bys... Jo, stačí, když dáš na kdo ten... Kdo s tím mě zacházet už od dětství. No a stačí, ale... Jako i začlení to do toho života, rozumně. Rozumně, a tak jako pak už záleží na tobě, když ty seš takový, že u toho si počítače sedíš furt a máš dítě a nedovolíš mu u toho sedět furt, tak seš zadebila před tím dítem, protože nebo je to taky pokrytecký a to dítě to vnímá jako jakou zradu. Jo, že proč si můžeš a proč ne. Ale když sám seš takový, že si to dávkuje, že u toho počítače nesedíš furt, jo, nebo že ten telefon taky jakoby nemáš furt v ruce a že si vymeš třeba knížku, tak to dítě bude prostě replikovat i to vzorce, že? No, proto já to takhle pak dělám, že si třeba jdu číst, že si furt na sebe počítač, že si schválně čtu, nebo si jdu jako by jsem hrát a tak. Jak ty děti opakují ty vzorce rodičů, tak třeba pak, když jsou dcery od anorektiček, tak pak mají úplně stejný typy chování, už anorektický, třeba když jim je 7-8 let. Až tak, no. Tak to je takový zase extrémní případ. No, ale ve výsledku jo. No, ono se to spíš projevuje v tom, to je super teďka vidět, to jsem řešil i to se Švagrovou, že vlastně ten starší hlavně, tak ten mladší bude asi takový, jo, ale on se chová vlastně jak my, jak já s ženou, má vlastně vlastnosti sobou dvou, ale on je má prostě úplně v extrémní podobě vlastně, že on je jakoby, jede prostě naplno, my už je máme takový obroušený, jako já nevím, že jsi třeba cholerický, tak jsi zvyklý jakoby to potlačovat nějak, protože prostě v tom sociálním jakoby životě být jako být takový tady mezi třeba cizíma lidma není úplně moc jako dobrá taktika, ale to dítě to prostě se do toho položí naplno, že jo, a různý, no a to jsou detaily, to bych si teď na nic konkrétního nespomněl, jo, ale prostě má přesně tohleto, takovéto chování, jo. Takže pak pošetili si myslet, že jakkoliv to dítě se snažíš posunout jinam, než jsi sám vlastně, tak to prostě se tím nepodaří asi. Jít jedině příkladem. No, ta podle mě nejsprávnější výchova je prostě být co nejvíc jakoby upřímnej sám k sobě a být sám sebou vlastně a nesnažit se o nic jiného. Tohle je takový jako divný, když pak seš prostě, já nevím, seš psychopat a máš dítě, no tak jako budeš psychopat, je to taky zvláštní, jo. Nebo takový ty, když jsou nějaký ty nevýchovy a takový ty alternativní výchovní směry, který jakoby se musíš o nich dozvědět externě, protože sám seš nějaký chovaný a máš tendenci replikovat ty vzorce po svých rodičích. Fyzický tresty třeba příklad, jo. A pak se dozvíš jako externě, že ty fyzický tresty nejsou asi jako úplně dobrá taktika, že to jde jinak, že to není povinnost to dělat. Jo, tak to se musíš dozvědět nějak externě, jo. Že je to taky paradoxní, jako že na jednu stranu být sám sebou a na druhou stranu jakoby se klidně v tom vzdělávat, protože můžeš pak zjistit, že můžeš nebejt úplně sám sebou. Tak člověk může mít přístup, že svůj. No ale když to měníš v průběhu toho, kdy to dítě tě sleduje, tak je to divný zase. Jo. Proto jsem rád, jak to dopadlo u nás, že vlastně jsme měli děti dost pozdě, vlastně, že mě je 34, ženě je 37, že je starší. A tak máme 4-letýho kluka, takže ještě bylo 30. No. A do té doby jsme za prvý spolu dlouho žili, což vůbec nehrálo roli ty děti, to zase převrátit úplně na ruby. Ale hlavně jsme do té doby jsme už přišli na tu naši stravu třeba. Jo. Když pak když se staneš veganem, prostě, když to dítě tím jsou 4, tak to ještě ho můžeš konvertovat. Jo. Ale spát to nějakým staršímu dítěti, to je prostě špatně, protože to už to dítě to prostě taky nemá ty tvoje hodnoty a nevysvětlíš mu to, tak je lepší mu to jako necpat prostě. Jo. Nebo obecně to takhle cokoliv měnit s těma dětma je blbý, no, protože u nich je dobrý, když mají tu pravidelnost a ten svět jejich, ten rodinný je takový jako očekávatelný a víceméně furt stejný nebo se stejnýma vzorcema. No. A takže to jsme se mi naučili jakoby předem, nebo jsme přišli na tu stravu a zároveň jsme se i předem nějak tu výchovu jsme si osvojili nějakou asi by jinou, nebo tak já jsem to hlavně nějak vstřebával, ale žena taky, jo, ať už nějaký ty vyloženě alternativní směry nevýchova tak, ale není to tak, že to tak děláme teď, jo, možná jsme se snažili trochu víc z začátku, ale pak jsme stejně najeli do toho, že se chováme tak, jak to cítíme, ale už nějak poučeně vlastně, jo, že to je nějaká kombinace toho. Říkám,
teďka, že se budeme bavit o doxech. No. Ale to pěkný, no. To je to, jak jsme se bavili vlastně o tom YouTube, no a já to mám tak, že fakt... že takový, jak jsem v tom YouTube, tak jsem pak i takhle v reálu, no, že prostě jsem vlastně nějaký ukecený, to je možná taky takový důvod, proč točím na to YouTube, protože se potřebuji vykecat, no. Ale na nějaký konkrétní témata, to je přesně ono, že jakoby, jak mě kolikrát lidi psali, ať si najdu nějaký kamarády a s ním opravdu na pivo, ale jakoby, kde se ženu lidi, který si, s kterými si pokecáš o prostě o veganství, o politice, o nějaký alternativní výchově, prostě, jo, buď máš dílčí témata, no, nebo tak, jo, ale a já mám jakoby lidi třeba v práci, teď aktuálně taky se s kolegovením bavím o dost věcech, který má ty názory dost odlišný, jako i jak výchovný, tak politický, ale nějak si vyhovujeme jinak, tak se o tom pobavíme, pohádáme, nebo tak. No tak je to diskuze, jako ne? No jasně, no. Ne, že by on si tvrdil svou a neměl zájem tě ani vyslechnout. No nejhorší je, když já točím, jedu do práce a točím video na nějaký téma, a pak přijdu do práce a on mě řekne něco úplně přesně ten opačný názor, který já jsem tam obhajoval, ne? Takže já už jakoby jsem celou tu argumentaci mám jako za sebou a teď prostě on mi to tam řekne, o, něco s Američanama, Rusákama nebo něco s Trumpem a já hnedka vystartuju na něj, že jako už mám připravený argumenty, jako protože jsem si na to nějak připravoval a tak. No tak ono i obecně stačí, když si člověk myšlenky napíše na papír, a už to má víc srovnaný a připravený a pak když na to má natočit třeba video, tak se to snaží ještě líp promyslet a pak aspoň teda já to pak dokážu líp říct, než když by na mě někdo bafnul a s fleku jsem měl něco říct. No tohle já jsem zase narazil na to, že já když si to napíšu, tak buď to video pak nenatočím, že se mi nechce, anebo když se řídím tím postupem, tak to není ono, je to takový prostě umělohmotný video. Takže buď to dělám tak, že když si teď už výjimečně píšu poznámky, tak si tam spíš napíšu třeba jména nebo nějaký fakta, ale pak nejdu vůbec jakoby lineárně podle toho, jak jsem to napsal a prostě začnu mluvit o něčem jiným. Teď už jsem i přešel na způsob, že vlastně já jsem měl třeba, jsem chtěl říct nějakou myšlenku a já jsem se, když jsem od té myšlence se k ní dopracoval, tak mě to trvalo jakoby nějakou sekvenci nějakých jako postupných kroků. A já pak jsem měl tendenci to video točit tímhle stylem, že jsem opakoval jakoby ten postup. Mm-hmm. A bylo to takový jakoby divný. A tak jsem přišel na to, že to je blbost, že musím naopak to přesně obrácení, že na začátku řeknu prostě to, o čem chci mluvit. A pak se o tom rozkecám nějak, že třeba zmíním to, jak jsem se k tomu dostal, ale naopak se dostanu ještě mnohem pak dál. Jo. To je příklad třeba, jak jsem točil video s Babišem, že vyhraje předčasný volby nebo něco. Jo, tak to jsem přesně měl tuhle myšlenku, který jsem já na základě nějakých věcí se k tomu dopracoval. A pak v tom videu říkám, jo, že to řeknu prostě rovnou, že si myslím, že předčasný volby kvůli tomuhle. A pak jako by mě napadne ten způsob, jak s tím pracovat dál. Jo, že to YouTube se snažím dělat. Prostě aby mě to bavilo i to u toho videa jakoby cítím, když je dobrý a kdy není. Jo. Tak je to víc fajn, když člověk zrovna do toho má chuť, než se do toho má nutit. Jo, ale to pak vidím, když bych měl dělat nějaký video, který je připravený, jo, vyloženě, jakoby třeba scénář, jo, nebo fakt bys chtěl dělat video stylu youtuberů, jako já nevím, třeba vytočí, nebo tak. Jo, někdo, kdo si to video připraví, má jedno video za týden, kvalitně, prostě připravený prostřihy a všechno, vyloženě máš tomu fakt jako scénář, ještě třeba nějaký hraný scénky a tak. Tak to by mě prostě vůbec nebavilo, jo, jakoby takhle hrát, já bych asi nebyl obecně dobrý herec, anebo jenom typ jako nějakého improvizačního něčeho, jo? Že vlastně, když bych to měl dělat jakoby naučeně, tak mě to přijde strašně kožený. Jo? A i takový videa jsem měl a bylo to taky hodnocený vlastně. Jo, a nejlíp hodnocený byly stejně videa, který... To je hlavně to vůbec neovlivníš, jako. Ty si třeba řekneš, teď udělám dobrý video a lidem se nelíbí a pak uděláš prostě video takový random a má 30 000 hlednutí a vlastně nejsem vůbec takhle dobrý, ale prostě jste strefil do nějakého trendu a YouTube to pak tam hází. A jo, že prostě to vlastně fakt neovlivníš, no. Snažíš se o nějakou kvalitu, ale nikdo ji pak neocení, jo. To jsem řešil s Esim, který točí hodně, jakoby, na kvalitu ty svoje vlogy nějaký dělá a že fakt každý záběr řeší kompozici, aby měl přesně tu kameru nastavenou a ty si to prostě nevšimneš, jako divák. Nebo možná si to někdo všimne. Já až teďka u jednoho videa, kde seděl někde... To záleží třeba na obecenstvu, že jo. No, jasně. Právě. A tak ty bys měl teoreticky cílit na to nejširší, jakoby to, co zajímá nejvíc lidí, jo. To je takový ten, prostě taková ta komerce. Teoreticky. Já se naopak snažím cílit teda na ty okrajový spektra vždycky. Nebo zase, to je můj přístup, že jo.
Já to spíš jsem si to přijal tak, že jakoby spíš hlavně točím zase to primární pro mě, aby mě to video bavilo a přišlo mi, že je dobrý. Ale jakoby rezignuju na nějaký perfekcionismus a vůbec se nehoním za 100% kvalitou, protože to stejně nemá takový efekt, jo. A mě to pak brzdí, jo, takže když já to zrovna říkám, ale jsem schopný kvůli tomu, že mám nějaký titulek, mám tam překlep, tak znovu renderuju celý video, jo, že jako tak to, jako odsaď, to zase odsaď, odsaď, dává když, smysl, že když si toho všimnu, no, jo. Ale že bych si trhal žíly jako kvůli tomu, že točím furt videa z auta, jo, nebo že nemám tak souvislý projev, nebo že točím dlouhý ty videa, což taky někdo kritizuje, že jsou moc dlouhý, že než se vymáčknu a tak. Jo, že to vlastně neřeším. No. Ale zase pak lidi, kteří to fakt řeší hodně, tak to pak nikdo prostě nedocení, no, nakonec. Takže pak je otázka, pak můžeš pokračovat dál, protože to děláš hlavně kvůli sobě. Ale stejně, ten YouTube, kdo podle mě dělá YouTube s tím, že to nedělá vyloženě pro ty diváky, nebo že není v tomhle tom takovýhle jakoby komerční, tak to není úplně asi ono, no, nebo jako je to, všechno může fungovat, no. Ale podle mě je potřeba točit něco vzhledem na ty diváky, na což mám taky video, jedno starší, co točit na YouTube, kde mám jakoby tři elementy, jakoby, který se mají sledovat, nějakou dlouhodobost, že videa, když je dlouhodobý, a že třeba to je problém těch politických videí, když mě baví, divácký to video. Tak najít jako nějakou vyváženost těch tří věcí, tak vznikne video, který má i dlouhodobě nějaký potenciál. No a pak jsem ještě v průběhu toho videa přišel na čtvrtou věc, jo, takže já jsem měl jako trouhelník připravený, že to mám v náhledovce, ale ještě jsem nějakou čtvrtou věc řešil. Možná byla ta dlouhodobost, že možná ta třetí věc byla nějaká jiná, no to se, když tak budeš mrknout. No. Já vždycky říkám lidem nějakým novým, ať se podívají na moje starší videa. Přemýšlím, jestli existuje vůbec někdo, kdo viděl jako všechny moje videa vlastně. Já kdybych narazil na sebe a zavíval bych se, tak bych pak se podíval na všechny videa, nebo bych se klidně právě. Já nevím, jestli na tom YouTube tam přímo to někde ukáže seznam všech nějak třeba s tou posloubností časovou. No ty si můžeš dát videa a můžeš si je zobrazit buď od nejoblíbenější podle sledovanosti, anebo podle data vydání od nejstaršího nebo od nejnovějšího. Takže ale na počítači možná ne. Na mobilu taky asi. Jo. Někdy měli ty aplikace na mobilu. Když dáš videa, tak tam máš pravou rozbalovátko a myslím, že to tam je, no. A takže se to dá u těch nejstarších. No. Já přes takhle koukám, jakoby, jak si berou ty moje staré videa, když jsem hodně překvapený. To jsem chtěl třeba někdy jako probrat, ale já jsem plánoval, že třeba budu taky streamovat, se přidám k těm streamerům. No bych to chtěl taky vyzkoušet. A jenom prostě, abych to vyzkoušel. Jo, tak protože ono to taky je, podle mě jako technicky se to pochystat a právě těch streamů dělat víc, aby jsme chytali třeba ty vůdní mouchy. Jako zatím, co jsem sledoval lidi, co začali streamovat, třeba teďka Richard Kraus, no ten nezačal teďka, ale to je přes, jako zase přes Palomáka, tak teď tak mluvil o tom, že teď poprý na Twitchi a že jsme zase tuhle sadu problémů. Jo, a připravit si třeba nějaký ten, když máš to streamovací program a máš tam, můžeš tam dát různý jakoby scény, že podle toho, jak máš, když chceš třeba prezentovat nějakou webovou stránku, tak sebe ve kameru hodíš doprava dolů a zbytek obrazovky je ten obsah. Pak chceš mít takový přednastavení té konfigurace. No jasně, a takhle máš typicky těch scén víc, jo. To je dobrý v tom standard, jo, který jakoby to fakt dělá profesionálně. A ten no, tam to, to vypadá vyloženě jako třeba v televizi. No jasně, on i má, to jsem si točím někde, že on má vyloženě nějaký ovládač jakoby na to ovládání, že tam má jenom nějakou mikroklávesnici, jenom každý tlačítko dělá něco, tohle pustí znělku, tohle pustí tuhle znělku, tohle udělá tohle, jo, že má to až takhle jako dotažený prostě do téhletý podoby. No. Takže to je taky ten důvod a zároveň si myslím, že bych chtěl řešit nějaký témata, který by pak byly nutně na delší dobu než prostě na 20 minut. Takže pak by to spíš šlo udělat jako stream nějaký kratší a pak z toho klidně udělat dlouhý video. Ale že to vyžaduje trošku jiný formát. No. 30 minut. To dá práce na stříhat. No asi ne, to, jak už jsme docela souvislí, tak to asi bych ne. To je pravda. Tak jsem mluvil spíš já. Můžeš se na něco zeptat. No tak my jsme se bavili už, no. Ale tak je to moje video, no teda. No. Nenapadá mi nic. Mě vlastně nezvyk točit video vedu a to jsem takhle právě točil s kamarádem, tak on teda je vůbec nepolíbený, tak když jsem mu řekl, jak si to představuje, aby to mělo nějaký nějaký řád trochu, že jo. Jakou mám představu, že jo, aby to.
Nějaký znělo rozumně. Ještě pak nějakému tématu a tak, no. A to je pak potom, jestli koukat do toho, nebo koukat na sebe a tak, no. A to říkal přesně ten, jestli no, jak mi dělal jako rozhovor u něj na kanále, tak on tam přesně mi to říkal, že je super pak točit s někým, kdo ví, jak se má do té kamery postavit, aby byl vidět, že jo. A tak, jo, že když mluví, tak i koukat do té kamery a že koukat prostě do té čočky a ne prostě na tu obrazovku a tak, no. Mě ten telefon pak dělá, nevím, tenhle to dělá taky. Že vlastně nedokáže dělat takhle dlouhý videosoubory, že to pak uřízne. A začne točit jakoby další soubor. Ale bez problému, nemusíš to řešit. Jako. No právě, že tam je nějaký třeba sekundový výpadek. Takže potom, když to je pak v nějakým proslovu, tak to je blbší. No nic, tak já nevím, no. Neměli jsme žádný cíl, co chceme probrat. Kdybychom to asi mohli oficiálně ukončit. No. Já stejně, tyjo, kolik je hodin vlastně? No. To už bude víc jak půl pátý rozhodně, to už bude skoro pět. Musím domů. No, nezjistím. Takže to, takže dík za návštěvu, jsi asi pátý v pořadí. Teďka v Liberci bude mít sraz, jak jsem anoncoval, takže se vždycky rád setkám s lidma, který mě i třeba sledujou, ale i třeba co točí, že jo, protože pak si můžeme pobavit o tom YouTube. Hmm. A my jsme se pobavili dost i předtím, takže ti přeju, ať tu tvorbu třeba posuneš někam dál, jestli teda chceš. A to doufám, to je cíl. A tak říkal, že to je něco, že se na tom učíš i věci, které jako takovou tu metu zatím, což já dělám taky trochu. Takže snažím se to dělat tak, že člověk to nejdřív, člověk musí začít a pak to až bude umět. Takže tak, no. Tak jo, takže díky všem, co to koukali až sem. A pokud se vám to líbilo, dejte like. K nějakým tématu můžete dát komentář. A probírali jsme zase takový ty věci, co řeším furt dokola. Takže to záleží na vás a uvidíme se u nějakého dalšího zase videa, to už bude z auta, ať už mýho, nebo tady od Pepy. Takže čau. Ahoj.